Čau to lidi, já jsem Kysona 11 a já vás vítám u dalšího videa. A v dnešním videu to bude první denní vlog. A můžu vám ještě říct, že dneska my jdeme na Bambi Fest ze Squash a ještě uvidíte cestu do Prahy. A ze zítřka budu určitě taky točit vlog. No a myslím, že není co zdržovat a zatím... Tady toto je náš stánek. Podat jakoby žalobu. Asi jakoby, ano, a soude by to. Ale takhle jako ne, že jakože právě, že toto jí poradila ta cena. Para.
Tak jo, tohle by bylo pro tohle video všechno. Mějte se krásně, díky, že mě podporujete. Dejte like, popřípadně odběr a jako vždy, čau.